Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, zdravím všechny řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další epizody ze série Dakar Desert Rally tady na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. No a my pokračujeme tady v této sérii. Už jsme tady dlouho nebyli, dneska si vybereme Tatru Bugyera Racing, Tatru Fénix ze stáje Tatra Bugyera Racing a pustíme se v obtížnosti Sport, což je ta nejjednodušší a možná i, řekl bych, z vašeho pohledu nejzábavnější do další rally a sice bude to tady ten tříetapový závod Desert Wings Rally, tři etapy 200 km a pokud ho zkompletuji nabedně na prvním místě se všema pěti prostředkama, tak získám tady ten Ultimate Reward, tady tu speciální odměnu Peugeot 205 T16 Grand Raid. Já už jsem si to zajel na motorce, kde jsem to dal na bedně, na prvním místě, stejně tak na čtyřkolce. To byly pro mě ty nejtěžší teda, jo, takže jsem si to pěkně dal a nakonec to šlo v pohodě. Měl jsem z toho trošku strach, šlo to v pohodě, no a my se dneska pustíme tady do té Tatry Bugyera Racing a dáme si to tady s tímto. Hele, má to tři etapy, jak jsem říkal, první je Almuvale, druhá je úplně stejná, třetí je Al Disah. Dohromady 200 km, takže jsou to krátké etapičky a myslím si, že se nám to pojede dobře. Jako vždycky jezdím s volantem Logitech G29, tak pojďme se podívat, já si myslím, že na této káře není potřeba nic opravovat, na tady té Tatře, takže to by mělo všechno být v pohodě. Můžeme se podívat do roadbooku, ale vzhledem k tomu, že jedeme závod s hromadným startem, takže vlastně ani ne. Já si myslím, že se můžeme pustit do toho. Máme tady start první etapy v rámci Desert Wings Rally, tříetapového závodu. A my jedeme z Tatra Bugyera Racing Tatrou Fénix a startovat budeme z druhého místa. Auta jsou připraveny na startovním roštu, takže se do toho můžeme pustit. Tady máme naši Tatru Bugyera, Tatru Fénix, tak naši Tatru Fénix ze stáje Tatra Bugyera Racing a vyrážíme na první etapu dlouhou 64 km, které musíme projet 24 průjezdných bodů a krucinál, hnedka mě tady někdo přijíždí, to snad není možný. Šibalov, jo, no, nevadí, ono, jsme úplně na začátku. Chleba se začne krájet v posledních kilometrech, posledních 10-5 kilometrů této etapy, takže bych zatím nepropadal žádné panice. Co je důležité samozřejmě hodně, tak je potřeba se vyhýbat těm ostatním jezdcům, ostatním autům, aby nedošlo k nějaké kolizi, protože pak to může mít fatální následky pro náš tým, takže tam je potřeba si dát bacha. Máme za sebou prvních 8 km tady té etapy Almuvailach ze série Desert Wings Rally a bacha, pozor, tady to vypadalo na první jezdeckou chybu, ale všecko zažehnáno, takže pokračujeme dál na třetí pozici. Já bych řekl, že na prvním místě bude ten Frantík, teď nevím, jak on se přesně jmenuje, druhý je Anton Šibalov a třetí Krobot s Tatrou Fénix ze stáje Tatra Bugyera Racing, bacha tady zase, tady to teda trošku křížuje, ty brďo, levá, pravá, no nepříjemný to, jak oni přede mnou jedou a vyřijou ten prach, to není úplně to, jak bych si to představoval, každopádně jsme na 15. kilometru, stále třetí pozice, pozor, toto bylo hodně nebezpečný úsek. Nakonec všechno dobře dopadlo, takže pokračujeme dál. Krucinál, zase technicky a tady už to bylo s tukancem, tak pozor. Máme 21. kilometr této první etapy a stále na třetím místě naše Tatra Fénix ze stáje Tatra Bugyera Racing. OK, před náma je 14. průjezdný bod a pozor tady.
Krucinál, tak toto bylo nebezpečný, to je to, čeho jsem se obával a jak jsem říkal furt, je potřeba si dát pozor na jakýkoliv kontakt s dalšími závodními vozy, protože to může mít opravdu jako nedozírné následky. Oni prostě nekoukají levá a pravá, on do tebe nabere v plné rychlosti, mi je to úplně jedno. Moc tomu nerozumím. Hele, tady ta umělá inteligence v rámci té hry je trošičku, já bych řekl, že to je jako velký minus té hry, tak? Protože oni jsou schopni do tebe napálit v plné rychlosti, ti borci prostě, mně to přijde někdy, že vůbec neuvažujou, ale mám pocit, že tam došlo k nějaké úpravě v rámci toho AI, ale stále teda mě to přijde v rámci té etapy vždycky jako největší nebezpečí. Jo, to pak ještě samozřejmě, pokud jedeš něčem menším, jo, jako jsou ty motorky nebo ty buginy, tak a dostaneš se třeba do blízkosti těch nákladňáků, tak to je, hele, ale člověk se s tím musí naučit jezdit, jo. Pak v některých techničtějších pasážích je vlastně lepší počkat si, jet za ním nebo za někým, za tím soupeřem a až potom na nějakým lepším místě se pustit do předjíždění. Tak, dostáváme se na čtvrtý místo za Andreje Karginova, tady je techničtější pasáž, takže točka skoro o 180 stupňů. Jsme na 38 km, máme před sebou 20. průjezdný bod této první etapy Almuvajlách, 64 km dlouhé rychlovky, no a ty kráso, tak toto bylo hodně špatný. A propadáme se na 7. místo, no tak tady už se to bude blbě teda, jako bacha a už je to 8. místo, dobře, tak to jsem vůbec nečekal. Ten začátek mě teda vůbec nevyšel v rámci této první etapy. 8. místo už je hodně hluboko a když se podívám, tak na jezdce 501 500 jsou bacha tady na toto krucinál, ale toto bylo hodně nebezpečný a další ťukanec. Vy budete vystupovat? Ne, dobrý, já už jsem se lekl, tyjo. Takže co, stále držím 8. místo, což je super. Za mnou je 9., 10., 11., no hele, třeba 502, 505 jsou hodně za mnou. To je jistota, že na poslední místo nespadnu, tak to je fajn, jo. Minimálně aspoň tam je nějaká jistota. Jedeme momentálně na 8. místě, což nevěstí nic dobrýho do začátku tady tohoto závodu. Myslím si, že start jsme si všichni představovali trošku jinak. Pozor, tady to trošku teďka vázne. Pojďme to zkusit zprava. Plnej knedlík. Aret Mardev a předjíždíme ho, jsme na 7. místě. Tak to bylo pěkný, nebylo to nic technického, prostě jenom rychleji vyjet ten kopec, takže teďka držím nádherný 7. místo, tady nám někdo spí, takže budeme na 6. místě, super. Hele, ono to chce jenom jako trpělivost, klidnou, trpělivou, bezpečnou hru a jízdu a ono se to ukáže. No a nám už tady svítí pomaličku dojezd, máme před sebou poslední 10 km tady této první etapy a uvidíme, jak to dopadne. Pozor tady na toto a krucinál, toto byla šance, zaber, kamaráde, jsme na 5. místě, tak to je výborný, s ohledem na to, jak už jsme se tady pohybovali, tak vlastně ke konci je tady toto 5. místo úplně super záležitost, jak jsem říkal, rozhodovat se bude v posledních 5-10 kilometrech a přesně tohle se děje. Z 8. místa už jsme se propracovali na 5. Máme před sebou 4. Ignacio Cassela, tak nevím, jestli ho ještě zvládneme trhnout, ale myslím si, že ne, že ten už je sakra daleko a před náma posledních 6 km tady té první etapy Almuvajlách. Já si myslím, že teď si nejsou jistý, jak daleko jsou za mnou další závodníci, no a ta 509 bude za mnou kousíček, takže spíš než předjet toho, přede mnou bych se soustředil na to, aby nepředjel ten za mnou, což je Ajrat Mardev a je tady poslední průjezdný bod a pak už míříme do cíle. Takže na 5. místě, no, není to úplně začátek snu, ale co se dá dělat? Ještě otázka, jestli někdo neopravoval, případně jestli někdo nemá nějaký penalizace, takže pojďme na to, je tady cílová rovinka první etapy.
Let's keep this up. To snad není možné, já jsem to dal na druhém místě, jenom o 15 sekund za prvním. Oh, mamma mia, ok, takže první Andrej Karginov, ok, první Andrej Karginov na Kamaz Master Sport Team, druhý teda Krobot Tatra Bugera Racing, ztráta 15 sekund, no a za mnou už o 43 sekund, potom Martin Macík, ok, Big Shock Racing. Dobrý, hele, tak na to, jak to teda se celou dobu vyvíjelo dost špatně, tak možná plno těch borců, co přede mnou dojeli, což tam byli, tak možná opravovali, anebo jsou nějakým způsobem penalizovaní, ale nakonec to fakt nebylo vůbec špatný. No, my budeme muset v každém případě teda opravovat a není to zase až tolik, čověče. Jasán, jo, tady máme něco na motoru, něco na kole. Jo, takže hele, necháme to všecko centrálně opravit, což nás stojí 40 Dakan pointů a můžeme se pustit do další etapy, bude nám na ní příjemně pršet. Zase bude to stejný to Almuvalich, tentokrát 76 km a 32 průjezdných bodů. No, takže ještě jednou pojďme se podívat, jak budeme startovat, tak jak jsme samozřejmě dojeli v té minulé etapě. První Andrej Karginov číslo 500, druhý Krobot číslo 514, no a třetí další česká posádka Martin Macík s číslem 503. Čeká nás 76 km a 32 průjezdných bodů. 5, 4, 3, 2, 1. Vozy jsou připraveny na startovním roštu a vyrážíme. My z druhého místa samozřejmě startuje se tak, jak jsme skončili po první etapě. První Andrej Karginov s číslem 502, Krobot 514 a třetí Martin Macík, který mě tady začal atakovat. Pozor, tak bude potřeba si držet tady toto místo. Jsme na začátku druhé etapy, před námi je 76 km tady v té nehostinné pouši a začíná to hnedka ze začátku, to začíná dost z ostra, no tak bacha, pánové, bacha. Ten Karginov mě docela ujíždí, krucinál, jak to ty brďo, já mám 15 sekund ztrátu na něho, na mě potom 43 sekund právě Macík s Ivekem, čtvrtý Ajrat Mardev má ztrátu na mě 45 sekund, což je 509, takže to budou čísla, to budou jezdci, kteří nás budou zajímat a krucinál, co tady zprava, tady na ten Ajrat Mardev, na toho si potřebuju dát, ne, to byl Andrej Karginov, pozor, tak to jsme se dostali na první místo, tak to je nádherný, hnedka po prvních 10 kilometrech na prvním místě, super, ale jak jsme si říkali minule, samozřejmě, že rozhodovat se bude posledních 10-5 kilometrech, je potřeba se tam dostat se tam bez nějaké větší úhony a pochopitelně, musíme se co nejvíc vyhýbat střetům s těma ostatníma závodníkama. A tady už jsem dostal teda pěkný ťukanec. Tak, doprava, voda, na to si dát bacha. Pozor. Bugos, pěkně. Jedeme tak nějak za tmy, takže ta rozlišovací schopnost moje je trošku snížená. Tady myslím si, že jsme měli je doleva, tak uvidíme, kudy ma to vezmeme. Máme za sebou 20 km této druhé etapy a zatím je to teda pěkný první místo za mnou Andrej Karginov a Sarhej Vjazovič, tak to ani nevím, kolikátý tady ten jezdec skončil, jak jsem říkal, nás zajímá 503, 509, ty kráso, ty tam ani nikde nevidím na té liště vlevo, tak super. Tady se budeme točit hodně doleva, teď určitější pasáž, ale já mám pocit, že si toto už jsem nejel, jo? Ona totiž se ta druhá etapa jmenuje úplně stejně jako ta první, Almuvalich. První byla ale dlouhá 64 km, druhá je dlouhá 76, takže o 12 km víc. Ale mám pocit, že tady tuto pasáž jsme tam vyloženě projížděli, takže otázka je, nakolik to je nebo není.
zhodný, ta první s tou druhou etapou, ale to nevadí. Pojďme se věnovat radši tomu, co se děje na trati, a tady bude potřeba se vyhnout té bugině, která tady jede vlevo, a začíná mít, myslím si, že dostatečný náskok. Začíná to být safe. Pozor na duny, přeskáčem si to, před náma 17. průjezdný bod krucinála, toto byla technická chyba, ale hlavně bacha na tu buginu. Přesně takhle to musí být, protože tak kdyby do nás najela ty kráso, tak buď by byl borec úplně na maděru, nebo mi v čudu. Tak před náma 17. průjezdný bod, bude to 32. km, 40 km, ještě stále více jak půlka závodu před náma. Tady to byla technická chyba a Andrej Karginov se na mě dotáhne. Je to vidět, že očividně se na mě dotahuje, to číslo 500, 509 je Ajrat Mardev, který skončil, nebo který je v průběžném pořadí na 4. místě se ztrátou 60 sekund na prvního Karginova a 45 na druhého Krobota. Takže to je ta 509, máme tam někde 503, vůbec nikde, nekecej, tak ta 503, což je Macík na Iveku, tak ten se propadl hodně. Tady je další technická pasáž v rámci tady této druhé etapy na 38. kilometru, a co ten Karginov, myslím, že se na mě hodně dotáhne. To vypadá ještě na hodně zajímavý konec tady této etapy, dělá se nám tma, jestli začínají dělat chyby, tak snad se nám to vyhne, protože ten Karginov je na mě jako přibitej tady doleva. Hop z dolů nahoru, takový sešup, ano, přesně tak. Ale před sebou máme stále ještě 36 km, takže jsme něco kousek za půlkou této druhé etapy. Skokánek, pěkně, bacha, hlavně to nikde neodří. Zase si začíná vypracovávat docela slušný náskok na toho Karginova, takže zatím se to momentálně opět začíná vyvíjet hodně dobře. Tady doleva budeme objíždět ten skalní útvar, pokračujeme dál, 30 km před náma, pozor, skokánek, ale to je řádný skokánek, teda. A teďka to opět bylo malinko napínavý. Ale všechno jsme zvládli, všichni spolujezdci doprava, aby jsme to vyvážili, pokračujeme dál. 50. km druhé etapy Desert Wings Rally, druhé etapy Almuvailah. Tady to bude prudká občas to blbne. Jak člověk přijede na ten průjezdný bod jinak, než si hra představovala, tak má problém s tím vykreslením té další trati. Takže tady to bude techničtější pasáž, takže pozor, prudká doprava a pak hnedka doleva. Prudká doprava, bacha na ten strom. No takže nevyšlo to. A co za náma druhý Andrej Karginov? Ale krucinál, tak toto je hodně špatný. A Kargino, no tak Kargina to taky nezvládlo, no nekecej kamaráde, to by měl šanci jak hrom. No nevadí, takže pozor na další strom, a jak jsem říkal, s postupem času začínají závodníci dělat chyby, je potřeba se tomu vyvarovat, OK. Posledních 20 km této etapy, já jsem myslel, že chleba se začne krájet v posledních 10 km, ale už se to začíná dít teďka, výjezd do kopce, Karginov na mě jako přilepený. Zprava začíná útočit, pozor, drž si tu pravou stranu, opět technicky, dole to bude prudká, doleva pokračujeme zase nahoru na výjezdu, a tady jsou obě dvě auta, tak nějak, jak říkáme my, závodníci guma na gumě, a krucinál, teď jsem to dostal a propadám se na druhý místo, což je špatný, protože Karginov je první v průběžném pořadí tohoto závodu, na něho ztrácím 15 sekund a moje ztráta se v průběžném pořadí začíná teďka momentálně navyšovat, za mnou jede 509 a Andrej Ajrat Mardev, OK, a kde máme 503, ano, a ta je tam taky, sice trošku dál, to nevadí, od těchto jezdců získávám náskok v průběžným pořadí, ale mě zajímá s pětistovkou Andrej Karginov přede mnou, bacha, tady je zase další technickější pasáž, pozor na ten šutr, a opět chyba. A samozřejmě Karginov toho určitě využije. Máme 13 km do cíle této etapy a začíná se krájet ten chleba, jak jsem říkal, ale úplně ne. Vypadá to, že chleba se nekrájí pro mě. Tak, nevím, jestli s tím půjde ještě něco udělat. Vůbec nemám představu, jak technický je dojezd tady té etapy. Posledních 10 km a teď se teda opravdu začíná krájet ten chleba.
Máme tady plný knedlík, zkusme ho tady na té rovince dojet. Tady pozor, bude to prudká doprava, takže to bude chtít. Bude to chtít brzdy, co Karginov zvládl to. O, dobře, technicky zajímavá záležitost a teď bychom ho mohli trhnout. Tak to je výborný, dostávám se na první místo, prudká doprava. Pozor, to bude hodně velká točka. Ty kráso, tak tady to začíná být hodně napínavý. Poslední 4 kilometry tady té druhé etapy, točka doleva. Ještě můžeme čekat určitě 1-2 útoky od Karginova. Tento samozřejmě nevzdá a je to tady, jak jsem říkal, zleva. Pozor na nějaký jakýkoliv ťukanec. Bacha na nějaký flakanec a je to, se to tady přesýpá první, druhý. No ale toto je, co to je tady toto, tak já si myslím, že toto snad bylo až podle pravidel, ale krucina, poslední dva, 1,5 km před námi, taková technická chyba. No, je potřeba zvážit ještě nějaký protesty, před náma už je jenom cílová rovinka, no tak to bude druhý místo, to je škoda, velká škoda v rámci této etapě. Jak to, že já první, ty brďo? Ty kráso, tak tam mě teda v poslední chvíli hodně potrápil, ten konec byl fakt jako napínavej. A jsem trošku překvapenej. On něco, počkej, Andrej Karginov opravoval 5,5 minuty, dobrý. Tak proto já jsem před ním, krásný, tyjo, tak to byl hodně napínavý závod, na konci to pěkně teda mlelo a chybělo kousek, ty brďo, a přijel jsem teda fakticky, jakože i vizuálně první, ale to se nepovedlo, takže průběžný pořadí Desert Wings Rally po dvou etapách, první 514 Krobot, druhý 509 Mardev a třetí Macik a Karginov se propadl až na čtvrtý místo a ten můj náskok je minuta 20 na 509. No a tady už pak je to hodně, minuta 54 na Macíka, no a na Karginova už jsou to minuty, už je to několik minut. To znamená, pojďme si opravit káru, uděláme si opravu. Vehicle service, jasně, všecko. No a myslím si, že se můžeme pustit do poslední etapy. Počkej, vehicle service. Ne, všecko by to mělo být opravený. Jo, takže start. Are you sure want to begin start with damage vehicle? Ale já nemám damage vehicle. Nevím, proč mě říká, že mám damage vehicle, když já ho nemám, damage. Zvláštní. Jedem. Tak, začít a před náma je poslední, třetí etapa v rámci Desert Wings Rally. Ale dišách. Tak, bude to 60 km, přesně tak, a 25 průzných bodů. No, hele, čeká nás ještě pěkná porce, ale myslím si, že bychom to mohli na pohodu zvládnout. Jsme na startu třetí poslední etapy, ale dišách a startujeme z prvního místa, protože samozřejmě startuje se tak, jak jsme skončili po první etapě. Tak, první Krobot, druhý Ajrat Mardev, třetí Martin Macík a ze čtvrtého místa potom startoval Andrej Karginov, který už nabral docela velikou startu v rámci průběžného pořadí na mě. Je to nějakých 5 minut 19, tam si myslím, že už to určitě udržím. Nás budou zajímat akorát s 509 Ajrat Mardev, který měl ztrátu celkovým pořadím momentálně 1 minutu 20 sekund na mě a z třetího místa s 503 Macík, který má na mě ztrátu minutu 54 sekund, takže soustředíme se akorát hlavně na čísla 509 a 503. Před náma je 60 km, 25 průjezdných bodů, i když s těma bodama, kdo ví, jak to je, tam mě to nikdy moc nesedí. Vypadá, že bude mít pěkný počasí, soustřeďme se na jízdu a chce to neudělat žádnou velkou chybu, držet si hlavně Mardeva a Macika a vítězství by mělo být naše. Takže pozor tady Duny, nějaká větší křižovatečka. Pozor, sešup, krucina, to chce, na sešupu to chce vždycky ubrat trošku nohu z plynu, protože to bývá nebezpečný. Jasně, zůstávám na cestě, neboj se, kamaráde, pozor, palmy,
Tady to bude, ty bláho, tady je to hodně naňahňaný. Tak za mnou jedou jezdci pěkně taky naňahňaný jak kaša v hrncu. 509, 509, 509 tam vidím. S 509 Mardeva, ten je hodně daleko. A kde je Macík? Jo, ten je tam těsně za mnou. Aha, tak ten je úplně nalepený na mě, krucinál, takže to ještě hodně, bude hodně napínavý. Pozor, teďka doleva, zkratečka, super, tady bych mohl nabrat nějaký. Ježiš, teď jsem hodně poskočil teda. To bylo hodně dobrý, jezdecký, výborný, nebo takticky dobře zvládnutá tady tato pasáž, takže jsem si trošku odskočil od Macíka, což je fajn, protože mě stačí udržovat si první místo a oni musí útočit. Samozřejmě, že oni musí útočit na jejich straně. Je teďka balón, pozor, tady doleva, krucinál na ten ťukanec, ale, pozor, a do mě Macík nezvládl to úplně stejně jak já, tam ten s Kamazem to vypadalo na Mardeva, ani jeden z nich to nezvládl, jak jsem říkal už minule, ta umělá inteligence občas jako nezvládá ty pasáže teda, jo, ale vůbec, borci to prostě naperou úplně v plné rychlosti, místo toho, aby třeba sundali nohu z plynu, projeli si tu pasáž trošku pomalý, tak oni prostě jedou plný knedlík. Něco už s tím dělali, mám pocit, že v některým updateu došlo k úpravě té umělé inteligence. Pozor zprava teďka, super je, že tam vidět ten stín. Kdo pak to je? Není to ani Mardev, ani Macík. Tak teďka nevím, kdo to tady, jo počkej, vidím to tady, Dmitrij Sotnikov, teď jsem se díval úplně na špatnou stranu, samozřejmě vidím to s 507 Sotnikov a na třetím místě potom Marde s 509, já jsem se přestal dívat na to pravý pořadí těch tří hráčů kolem mě a díval jsem se jenom na tu levou stranu, na tu osu, tak, máme za sebou, řekněme, téměř polovinu závodu a držím si teda docela s jistotou první místo, ten Sotnikov se na mě sakra lepí jako hrom, teďka už začíná útočit zprava na Kamazu, krucinál, no tak hele, Sotnikov to teda dává a dívá se, jak jsem říkal, oni jdou na plný knedlík, hlavně se s ním nikde neťuknout, no to je to, co jsem nechtěl, ale myslím si, že momentálně to odnese Sotnikov, ne já. Sotnikov za ním je Ajrat Mardev, ale Mardev musí útočit, protože ten na mě ztrácí v celkovým pořadí minutu 54, takže musel bys sakra kamaráde přidat, jo. To bys musel sakra hodně ujet, abys to nabral, takže hoši, musíte s ním něco udělat. Tak, zase techničtější pasáž v rámci tady té třetí, poslední etapy Desert Wings Rally. Ano, tady to jedeme těsně mezi těma skálama, takže tady to stačí menší zaváhání, třeba jako tady, toto krucinál, tak toto není dobrý. A přehnal se přede mě Andrej Karginov, nekecej, kde ten se tady vzal, no Karginov je v pohodě, protože ten ztrácí 5 minut 19 sekund v průběžním pořadí na mě, takže ten mě nějak moc nezajímá, můžeš klidně dál pádit, kamaráde, tebe já mám v pohodě, 525, to není nikde, ale Karginov už to zase už nezvládl. Ale je this way, neboj kamaráde, je this way, já to vedu trošku zkratkou, víš, jinudy. Tak, za mě u Karginov, pak je ten Dmitrij Sotnikov, takže ani jeden z těch aspirantů na to na mě útočit, Mardev nebo Macík, nejsou těsně za mnou, což samozřejmě pro mě vypadá dobře. Pozor, prudká doprava, bacha na ty tukance, no a tady jsem to odnesl, krucinál, to je přesně to, čemu jsem se chtěl vyhnout, tady těm tukancům, jo. To je nebezpečný, pozor na skokánek, ty krásu, ale ten byl pořádný teda, pokračujeme dál, první Andrej Karginov, druhý Krobot, třetí Dmitrij Sotnikov, no ale Karginov, ty krásu, tak kamaráde, tady sněl silnicu, to bylo jak vrata do stodoly a ty to napereš do stromu, no nezvládají to kluci, a tam už vidíme na té ose vlevo, vidíme cílovou rovinku, takže je to kousek posledních 10 kilometrů, no a myslím si, že pomaličku se Pomalu, tam ten motorkář se tam pěkně prohnal a pomalu se to začíná rysovat to první místo v rámci celkového pořadí, protože
jak jsem říkal, Mardev ztráta na mě minuta 20, Macík na mě minuta 54, hoši, to už nevypadá, že by se to chtěli dodjet, tak, takže si to pojďme vychutnat posledních 7 kilometrů v rámci Desert Wings Rally v této třetí etapě Ale Dishach a naše Tatra Phoenix ze stáje Tatra Bugira Racing si jede s přehledem pro celkové první místo v rámci této Desert Wings Rally. Poslední, to vypadá techničtější pasáž, zatáčka 90 doleva, poslední průjezdný bod a pak už to bude jenom rovinka. Opatrně tady kolem toho Buginisty. Na, tady to ještě vypadá na skokánek, no a jeden vykřičník, takže to nebude nic tak hroznýho. Sjezd dolů a před náma je cílová rovinka třetí etapy Ale Dishach v Desert Wings Rally. A je to tady. První místo. No, super, takže 8 sekund před Andrejem Karginovem a ten tam na mě hodně dotíral. A Dmitrij Sotnikov se tam taky občas objevoval. A kde nám skončili další krucinál? Ježišmarja, kde je? Macík až 9. a Mardev 12. Ty kráso, ten tam hodně zazmatkoval. Takže pojďme se podívat, jak je na tom celkový pořadí Desert Wings Rally, třietapový závod, tak. A 23.05 a za mnou potom Martin Macík, super, takže na prvních dvou místech česká vlajka, 2.27.52, Macík 2 minuty penalizace, no a potom Andrej Karginov, 4. Sotnikov a dál, hele, super, takže si. OK, tady jsou nějaký stupně vítězů, tak já mám teda v rámci Desert Wings Rally odjetou motorku, mám tam tu čtyřkolku, mám ten nákladák, zbývá mě osobák a bugina. No, uvidím, jestli z toho něco udělá, možná, když se na to teďka podívám, na ten osobák bych si mohl hodit tady toho novýho citrouše, kterýho jsem vlastně získal v rámci toho minula, kde to je, který je ten Desert Wings Rally, Kruciš, Sea Rally, Extreme, tak teď to nevidím. Toto. Jo, takže myslím si, že bychom si to příště mohli dát tady s tím Citroenem. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau, bando.